bylo to docela dobrý. Zase jeden, tak já nevím, dneska zase kaplou korona, to začneme na celé ruce. Kafeňky. Kafeňky bude. Jsme se přenášet. Fuj. Dneska budeme, přátelé, nastavovat zrcadlo francouzské společnosti, hlavně francouzské periferii. To je hnus, ale tohle teda je to bavný. No. Počkej, jste dělám beděl. Já to udělám na Bachka. Tak. To je Karel. Prosím vás. Dneska dospěl už konečně. Bod číslo 1 na filmu Bídníci režisera Lagioli není vůbec poznat, že jde o debit. Je to nesmírně vyspělá záležitost a takovýhle prvotin. To je to zvláštní slovo, viď? Jsem moc neviděl za život. Ta naše prvotina taky není špatná. No není, no. Je to nádherný cvičení v sociální dynamice, kterou uvede do pohybu Lvíče a romský cirkus na pařížském předměstí. Myslím vás, tohle všechno tam je a všechno to funguje. Banlie, no. Banlie. Důvod číslo 3, to jsou 3 herci, francouzští. Djibril Zonga. Nepamatuju si ho. Důvod číslo 3, herecké pilíře jsou taky 3. Alexis Manenty. Djibril Zonga. A Damien Bonnard. Výborný, všichni. A Husek taky samozřejmě. Policejní patrola Tlapková. A menší role. Přátelé, je to sociální drama, ale zároveň je to taky napínavý thriller. Ne vždycky to funguje, v tomhle případě to funguje skvěle. Pořádný Molotov. To ksich to. Molochov. Pořádný machatý filmy, to máme rádi. Extáze úplná. Důvod číslo 5, taková trošku technikálie, nečekaně, ale pro mě jeden z prvních, nebo jeden z mála filmů vůbec, kde jsou smysluplně, tak jako významotvorně použity dronové záběry, přátelé. Druhý film je filmově kritický magazín Čelisti, který je zásadně točený. Obrovský přelety budou. A lidské drony. Kukačí hnízda. Filmově kritický magazín Čelisti. Poslouchejte každý čtvrtek od 18 hodin na Radio Wave.